Dobrý den, je tu Bystřický report s datem premiéry 22. ledna a já vás u něj vítám za celou naši redakci. Česká i polská základní škola v Bystřici otevřela tento čtvrtek své dveře budoucím školákům. Ty čekal významný životní krok. Zápis do první třídy. V české škole v Bystřici očekávají, že k zápisu do první třídy přijde 60 budoucích prvňáčků. Zatím je to perfektní, protože nám děti neubývá, ale stále přibývá. Otvíráme už třetí rok po sobě tři první třídy, takže dětí je dost. Vzhledem k tomu, že mateřská škola, která připravuje předškoláky, je součástí základní školy, děti mají velkou výhodu v tom, že znají to prostředí, chodí do školy, chodí se sem dívat, takže ten zápis pro ně je opravdu prvním velkým krokem do života, ale ničím traumatizujícím. Nás zajímá, jak dokáží s námi navázat kontakt. Důležité je, jestli se na nás dívají, nebo jestli se stydí nebo nestydí. Samozřejmě my chápeme, že jsou v novém prostředí, vidí nové tváře, takže docela tolerujeme, ale většinou ty děti po 2-3 minutách navazují kontakt velice dobře, což je fajn, protože už můžete s nimi povídat. Zjišťujeme, jak jsou připraveni po stránce výslovnostní. To znamená, je velký problém u dětí, protože ta výslovnost není úplně tak správná, jak by měla být. Sice teprve máme leden, do září ještě dost času, ale chce to opravdu, když doporučíme, ať se děti připravují s rodiči, trénují výslovnost hlásek, tak chce to opravdu důsledně každý den. Nemusí děti vůbec umět písmenka. Nemusí umět číslice. Bylo by dobré, aby dokázali určit počet nějakých předmětů. Zjišťujeme, na jaké úrovni je jejich kresba. Máme tři zápisové pracoviště, kde jsou rodiče, přijímající paní učitelka a dítě. Chtějí po ně především, zda znají tvary, barvy, číslice, písmenka, zda se umí orientovat v prostoru a čase, zda jsou sobě stačí, to znamená, si umí zavázat tkaničky, umí se obléknout, vědí, jak se jmenují, kde bydlí. Jedním z dětí, které přišly k zápisu do první třídy, byl 5letý David Bardoň. Se všemi úkoly, které mu dala paní učitelka, si poradil. A tak dostal i odměnu. Připravil jsi nějakou básničku nebo písničku na dnešek? Básničku. Řekneš nám ji? Máme se líně se horek. Nebuď lůčku, lekový sněk je louda, louda ví. Aktuálně chodí do 23 tříd České základní školy v Bystřici 502 žáci a do mateřinek ještě dalších 170 dětí. I David bude v jedné ze tří prvních tříd, které škola opět od září otevře. Jeho spolužačkou bude Klárka Čepčorová, kterou jsme potkali už cestou ze zápisu. Ty jsi byla ve škole se podívat, řekni nám, jak se ti tam líbilo. Moc. Moc se ti líbilo. Na co se těšíš? Na paní učitelku. Měla strach z toho, aby ji vzali. A vzali, asi jo, vypadá to, že jo. K zápisům se předškoláci vydali i do polské školy v Bystřici. Většina z nich se ve škole už byla podívat několikrát, protože jejich školka je hned v sousedství. Také Marek Molin se nebál a skvěle si poradil se všemi úkoly. V następnym roku szkolnym do klasy pierwszej miałoby przyjść 18 uczniów. Do zapisów oczekujemy 20, ale będą prawdopodobnie jakieś odroczenia, czyli ta 18 by miała być. Były lata, kiedy tych dzieci było mniej, ale teraz właśnie tych dzieci przybywa, co nas faktycznie bardzo, bardzo cieszy. Stwierdzamy dojrzałość właśnie szkolną, czy tam dziecko przede wszystkim, czy dobrze mówi. Dalej, czy już tam umie coś liczyć, czy tam już coś przeczytać, jakieś litereczki. Polska Základní škola w Bystřici ma aktualnie kolem 106 60 žáků. V první třídě je 16 dětí. Marek Molin má zápis za sebou a může se těšit do první třídy. K zápisu pak míří i jeho kamarád ze školky, Kristián, a i jeho čeká řada úkolů. Také Kristián má zápis do školy za sebou. Za 8 měsíců ho čeká první školní den. Že jo? Pěkný, nashledanou. Ahoj. V sobotu 9. ledna se zástupci obce Bystřice, české i polské strany regionálního sdružení územní spolupráce Těšínského Slezska účastnili slavnostního otevření školícího střediska v polském Golešově v rámci česko-polského projektu Příhraniční protipožární integrovaný záchranný systém. Členové sboru dobrovolných hasičů Bystřice si už v rámci česko-polského projektu, jehož vedoucím partnerem je obec Bystřice, velkou radost užili v létě, když do jejich garáže přijelo v současnosti
současné době nejmodernější zásahové vozidlo. Kolegové z partnerského Golešova na svou radost plynoucí z projektu, nesoucího název příhraniční protipožární integrovaný záchranný systém, museli počkat až do 9. ledna 2016, kdy bylo slavnostně otevřeno nové školící středisko v Golešově. Díky těm vzpáčujícím środkom transgraničním mohli jsme vyremontovat ten budynek, ponieważ gmina z własnych środków nie byłaby w stanie wyremontować tego obiektu. Ten budynek będzie służył wszystkim, którzy będą chcieć z niego skorzystać, ponieważ jest budynkiem gminnym, ale już oczywiście w pierwszej kolejności będzie to służyło tak jak projekt, czy nazwa projektu mówiła o tym, czyli Transgraniczne Centrum Szkolenia Strażaków. Ale inne osoby, jeżeli będą chciały skorzystać, jak najbardziej będzie można z tego skorzystać. Projekt, ve kterém se mohou dobrovolní hasiči na obou stranách řeky Olše vzájemně poznávat, učit, obohacovat a zlepšovat ve svých každodenních činnostech, měl dlouhou cestu a mnoho porodních bolestí, o kterých se na slavnostním setkání také hovořilo. Dva nejhmatatelnější výstupy jsou ovšem velkou motivací do další práce, nejen v rámci období udržitelnosti projektu. My se musíme zaměřit na práci s mládeží, první hlaštovky tady jsou, na české straně konečně funguje, existuje a pracuje akční skupina mladých hasičů. No a samozřejmě společně s polskou stranou dáváme dohromady další pokračování vele úspěšné a divácky velice atraktivní soutěže Hasič Euroregionu Těšínské Slezsko. Třetím takovým společným tematickým okruhem je výměna zkušenosti na bázi metodiky fungování dobrovolných hasičů jak na české, tak na polské straně. No a samozřejmě takovéto pozitivní šmírování a přebírání pozitivní zkušenosti. Během slavnostního posezení zástupců obou na projektu participujících partnerů byly probírány otázky nejen s hasičskou tématikou, ale otázky obecné, směřující k česko-polské spolupráci blízko pomyslné hranice. Českou stranu regionálního sdružení Těšínského Slezska reprezentoval po dlouhých letech odstoupivší Václav Laštůvka. Za polskou stranu se k otázkám možné česko-polské spolupráce v dalších letech vyjadřoval Bohdan Kasperek. Já si ten projekt pamatuju od počátku, ten teda začínal už v roce 2008 a končil teda a končí teď, to znamená, to má dlouhou historii. Ale jak byly ty začátky krušné, tak ten výsledek doufám bude dobrý, protože operační program sleduje jeden cíl, vytvářet podmínky pro spolupráci. A tady se nadefinovaly podmínky, aby mohla být spolupráce. Vím, že tady je v rámci udržitelnosti naplánováno asi 49 různých aktivit. Myslím, že už většina osob přestala věřit, že vyjde, a jednak dnes spotykáme se v tom místě, které má být takým transgraničním ośrodkiem szkolenia strażaków ochotników z obu stron granicy. I nie tylko samo to, że tu się będą szkolić strażacy, tworzyć pewne wspólne, może nawet w przyszłości procedury reagowania, będą tu podnosić swoje kwalifikacje. To jest oczywiście bardzo dobre i o to w tym projekcie chodziło, ale myślę, że z naszego punktu widzenia też bardzo wartościowe jest to, że przy tym projekcie dwie gminy, Goleszów i Bystrzyca, razem z ochotniczymi strażami pożarnymi po prostu współpracowały. Współpracowały dosłownie na dobre i na złe i mimo tych wszystkich trudności powstaje taka, ja to nazywam, wartość dodana, która już dzisiaj rozpoczęła takie kolejne procesy i kolejne pomysły na następne przedsięwzięcia współpracy w szeroko rozumianym bezpieczeństwie publicznym. Wszyscy mamy nadzieję, myślę po obu stronach granicy, że takich projektów współpracy, nie tylko strażaków, które będą służyły podniesieniu bezpieczeństwa na pograniczu, będzie coraz więcej. Z mnohých projektových aktivit, ze kterých bychom mohli jmenovat tvorbu jednotné česko-polské terminologie, práci s dětmi a mládeží, oboustranně přínosná školení a další, patří k nejatraktivnějším závody ve velmi specifické sportovní disciplíně hasičů, zvané TFA. V té kolegové z Polska v prvním ročníku dostali lidově řečeno na frak, hlavně díky neznalosti této soutěže. Na druhý ročník se ovšem připravují velmi svědomitě. Já s velkým podívem patřím tež na to współzawodnictwo, no to było coś niesamowitego. No było trudno, nasi strażacy też gorycz porażki może przeżywali mocno, ale to
była taki impuls do tego, żeby ćwiczyć i mam nadzieję, że w tym roku już tak łatwo skóry nie sprzedamy, chociaż wiem, że w waszym gronie jest wielu tych zawodowców tak zwanych, którzy na pewno będą pretendować do tego, żeby ten turniej wygrać. Ale przecież to służy po to, ażeby była wspólna zabawa, wspólna współpraca, więc my wcale się nie pogniewamy, jeżeli w tym roku znowu zajmiecie pierwsze czołowe miejsca. Tento projekt česko-polské spolupráce je bez pochyby přínosný a obyvatelé Těšínského Slezska po obou stranách řeky Olše mají co nabídnout i v jiných oblastech společného partnerství. Na pololetní prázdniny připravil Dům dětí a mládeže v Bystřici celodenní akci s názvem Mimoni poznej jejich svět. Vše vypukne v pátek 29. ledna od 7 hodin 30 minut a děti se budou moci těšit mimo jiné také na bowling. Sebou je nutné si vzít přizůvky, láhev na pití, průkazku pojištěnce a kapesné. Přihlášky odevzdávejte v budově Domu dětí a mládeže. Dům dětí a mládeže Bystřice pořádá ve čtvrtek 28. ledna od 15 do 18 hodin maškarní karneval. V programu nebude chybět rej masek, taneční vystoupení, soutěž o nejlepší masku nebo diskotéka. Tříkrálová sbírka, která je v Bystřici organizovaná již od roku 2009, pomohla i letos získat finanční prostředky pro potřebné. Od 1. do 14. ledna se celkem 6 skupinám Tří králů podařilo na území obce vybrat 51 812 korun. Výnos ze sbírky poputuje do Charity Třinec, kde pomůže při poskytování asistenčních služeb nemocným a starým lidem či na provoz půjčovny kompenzačních pomůcek. Poděkování tak patří všem dárcům a také organizátorům sbírky. Z bystřického reportu je to vše. Díky za vaši přízeň a někdy příště nashledanou.